Ahoj moji milí, vítejte v Udělej si sám. Dneska vám ukážu, jak si uděláte tenhle krásný přívěšek v podobě malé chobotničky v takových pestrých barvách a bude mít poutko a takové mrkací oči. Takže, co všechno potřebujete, vám teď ukážu. Pro ten krásný přívěšek teda potřebujete foam clay. Je to taková modelovací masa, už vlastně víte, jak vypadá. Jsou to takové malé polystyrenové kuličky. Je to takové táhlé. Vypadá něco jako plastelína. Dá se krásně dobře modelovat. Usychá zhruba po takových jednom až třech dnech. Prostě ho necháte na vzduchu a ono to stvrdne. Takže k tomu potřebujeme ještě tyhle ty oči. A potom nějakou bavlnku nebo provázek. Tak ty očka dám teď na stranu. A začneme tím těličkem. Vezmu si tady pěkný kousek. A začnu modelovat. Už tam dám přímo teďkom tu bavlnku a hezky to tam zapracuju. Tohleto zelené teda bude hlava té chobotnice, takže musíme to hezky vyformovat. Dejte pozor, aby ten provázek byl dobře zasazen dovnitř, aby potom nevypadl, až to stvrdne. Pak přijdou ty další barvy. Budu dělat 8 chapadel, takže jdeme na to. Udělám si takové ruličky, takové malé klobásky, dalo by se říct. Ty hezky tady zasadím dolů. Tak, moje chobotnička je hotová, má 8 chapadel. Vypadá to ze spodu trošku jako květina. Tak ještě to hezky pořádně tam vytvaruju, aby ty nožky opravdu směřovaly dolů, nebo ty chapadla teda. Hezky to vyformuju. Tak, aby to vypadalo opravdu jako, že to stojí. A pak tam zamáčknu ty oči. Tak, musíte pořádně dovnitř, aby to oko vlastně nevypadlo a potom, až to stuhne, tak aby se nestalo, že vypadne opravdu. Takže pořádně dovnitř, hezky do toho, do té pěny. Tak. Když to stvrdne, tak ono potom vlastně vám to nevypadne, když to tam bude velice dobře obklopeno tou pěnou. Tak ještě to není úplně stabilní, takže já to nechám takhle stát chviličku. Necháme to teda 1 až 3 dny tuhnout. Je to ještě trošku takové vyklavé, ale myslím, že vypadá opravdu super. Mně se to hodně líbí. Dejte mi vědět, jak se vám video líbilo. Věřím, že sami už jste něco vyzkoušeli z foam kleje. Zajímá mě, jak se vám to dařilo. Nebo jestli máte chuť, tak prostě mrkněte na naše další videa, kde jsme vyráběli jiné věci. A budu se těšit příště.